Třeba si sundej světlo. Připravit ke startu! Připravit ke startu teď! Klid. Zastav se na chvíli. Jirko, to byla hrana, ne? Ne, to spadlo dovnitř. Kladlo to dovnitř? No tak, jako bylo to Byla to hrana, nebylo to na dně. Bylo to do... Hoď to tam, v klidu. Aničko, běž. Dobrý, dozadu, hodila to tam. Taky můžeme dát blíž, ne? To připadá, že házejí spíš dál, jako že jsou zvyklí házet dál, tak házejí. Ale Šimone, my nemůžeme přes tebe házet. On uhne, až tady bude házeč. Uhním a běž pro to, nemožu třeba uhni. Ne, tady se háže. Jestli tam všichni půjdete to triko, tak málo vodě. To zase bude sušit. No, běžte, to máte lepší, když přinesete čerstvou. Jim nepomůžete? Proč jim nepomůžete, děcka? Komu? Vám? To můžou ještě další sedo? Můžeme rychle. My debilové nemůžeme. Pomáhali ještě. Pozorte! Honzo, nadnášej to! Nadnášej se, Michele! Padá to půl tobě. Nadnášej to! A pak je Dotkněte se tou truhlou, tu kladiny! Přejděte to! U můzku prasklo normálně to. Bacha na to! Bacha, tadyhle je u můzku prkno prasklo, jo? Já jsem ho dal pryč. Vidíte ho? Jo. Nespadněte do něho. Pomalu. Rychlej! Šup! Rychlej! Rachel, uhni, Rachel, uhni. Běžte jim pomoct, Šimone, proč jim nepomůže s tím? Proč jim nepomůžeš s tou bednou? Proč jim nepomůžete? Proč jim nepomůžete? Pozor! Nie tak do... Až když se postavíte na prkno na dvojce, tak si další dvojce vyrazí. Bude vám to brát, možná nějaký plány, že se každý normální do ruky 2 kameny. A budeme mají asi
Jump tidak. Počkejte, musíme jít srovnat, aby se nepínkla. Pozor, Vojto. Rozhodně neroztrhnout pytlík, ano? To nebylo dobrý. A kdyby je Mějte si tu lavičku možná ostatní, připravte si to, jo? Pojď. Tak to rozložte. Rychle. Kilometry si sedete o nejkratší, nejdelší a k tomu města. Vzdálenost. Kilometry od nejkratší vzdálenosti po nejdelší a potom k tomu přivedujte města. To není blízko. 260. 94. Na jedné straně chci vidět kilometry, na druhé straně města, OK? Jo, tak už máme město. To bude těžké. To bude. Je Brno. Brno, Ostrava. To neřeš, teďka to budeme přiřazovat rovnou. Ať ti někdo vlastně, ať ti někdo rovná kilometry a ty už od hora dávej města. Dělaj systémem, dokud to. Tak co? Tak je to taky systém, že jo? Nemáte to dobře. Určitě musím. Hele, ne! Rohoď Brno, Liberec, Plzeň. Máme! Takže po Hémanovi. Taky já to jenom v kilometrech. Teda v mílích, ne kilometrech. No, neraď tam se. Máme! Co? Máme! Teda oni mají. A to je pěkně blbý s tím vyřazováním. Zvlášť, když je to na náhodě. To je správně. A pak ne. A co?
My bychom vám chtěli představit naše divadlo, které se jmenuje Pokušení. Dáty. Co? Králová. Potom Sára Hofmanová jako mami. Hoffman jako no, ona se kajhady do juda. Vlasta hraje Vlastu Horváta. Šimon. Ale to není... To je dobrý. Ne, takhle, to není dobrý, vidět ten oheň. Hodně křička. Pozor. Tak Viktore, nesedej si na... To je pěkná propiska. Dokonce 4barevná. Takovou bych si přála, ale nemám peníze. Máma mi ji nekoupí. Tak si ji ukradni. Nic se nestane, jestli to uděláš jednou. To můžeš opravit. Vyber si to. Sklapni hubu. Ale tvoje řeči neposlouchám. Mám to teda Jo. Ne. Teda ten váš zbynek, to To je Šimon. Čau. Čau, ségro. Hele, koukni, já mám novou propisku, 4barevnou. A to by ti máma nikdy nekoupila. Dělá mi ji spolužečka. Nevěřím ti. Ne, je sklapni hubu. Dej jí facku. Ty mi nevěříš. Ne. Co mám? Dej jí facku. Ne. Jo, ty vypal. Jo, mami. Nebreš. Nebreš. Míšo, pojď sem. No. Míšo, nevíš o tom? Za rohem v papírnictví někdo ukradl takovou vzácnou tušku, která byla 4barevná.